Ahoj. Tak loni na Silvestra jsem od Starobolzatských šlapek dostal nabídku naplánovat trasu pro rok 2024. Říkal jsem jim, že to není úplně dobrý nápad, protože to budu plánovat, aby to trošku připomínalo trasu 1000 mil, kterou jsem jel. Takže jsem se snažil, aby to bylo po cestách, necestách. Kopce úplně tady v naší polabské nížině nejdou najít. Sice pár jsem jich našel. Ten okruh má asi 65 km, tak něco kolem 500 převýšení. Samozřejmě, co se nastoupá, se i sestoupá. No, tak pojďme na to, tady je malá ukázka z toho, o co se můžete těšit. Tak, to je asi vše. Ta trasa není úplně jednoduchá. Bylo asi lepší to rozdělit na dvě skupiny. Lehčí a trošku těžší. No, protože jsou tam někde trošku těžší výjezdy, nějaký stromy přes cestu, nějaký terény a není to úplně pro každýho. Je potřeba mít trošku něco najeto. Tak jo, tak zatím ahoj a budu se těšit na Silvestra. Plus. Jsme poslední, no a co? No a co? No a co? Jsme poslední, no a co? No a co? No a co? Nestáli jsme si na zlato, na žádný drahý kovy.
to místo poslední, nadřel ses jak raz. Jsme poslední, no a co? No a co?